Čus lidi, vítejte do toho videa a dneska si zahráme hru, která se jmenuje Escape the World Obby. A bude to o tom, že budeme utíkat ze světa, takže jdeme na to. A nemáme spadnout do vody. To zkusím propásnout a bylo to úplně easy. A máme se, no, a nemáme se dotknout těch laserů. Každopádně tady je to obě takový easy. A nevím, kolik to má stage. A tady máme nějaký, no jako, je to nejvíc easy, prostě nudíte se, nemáte co dělat, zahrajte tuhle tu hru. A co bych vám k tomu mohl říct, no. Tak, tady máme nějakou sirku, nebo to je lano? To je lano. Myslím si, že to je druhá dlouhá sirka, ale to nevadí. Tak, tady máme prkno. No, tady si máme vybírat, jo, těžký. Úplně nejvíc jsem se vybral, úplně víc. Co to correct bridge, vyberte si correct tu cestu, tohle to asi úplně nebude, nebo možná, ne, tohle to není, tak teďka tohle, jo, tak, je to tahle, tak, im smart, tak, teďka, tak ne, tahle. Super. Tak, teď si máme vybrat, já nevím. Já jsem se jenom typl. A vůbec se nevěděl, co se tady máme vybrat. Are you having fun? Maybe invite your friends. Užíváš si to? Tak pozvi svoje přátele. No. Tohle to ještě stihnu. Tak. A teď máme přejít přes lávku. Easy. No, teďka si dáme menší speedrun. Protože je to obě celkem easy. Zatím se umřel jenom jednou. A to díky nepochopence. A takže si dáme speedrun. Konec speedrunu. Musím se trochu rozmluvit. No, takže, dáme to teda do stage 100, protože tady to je easy obě, já jsem tady nechtěl jako celou dobu říkat, co jako tady teďka skáčem přes nějaký kameny. To by bylo celkem nutný, takže, tak, takže dojedem do stage 100. A tady zase se máme vybrat bridge, takže to bude zase tahle, že jo. Ne? Cože? To bylo vždycky takhle. To ne. Takže tahle. Tak. Teď to rychle přeskákat, hlavně neumřít. Nesmím se nějak lehnout nebo to a... Bludiště. No, easy. Tak, tady ani se nemusí něčemu vyhýbat. Poslední stage. A jdeme někam. Glaciers, to nevím co. Nejsme děli to většinou pro dnešní, doufám, že se to líbilo. Pokud ano, dejte like a zatím čau.